Pojďme pokračovat v příkazech dál a ještě se pozastavíme na jednou věcí. Když máte třeba něco vylistovaného, to znamená, já zase půjdu do našeho terminálu, naší složky a teď si to tady vylistuju, tak tam podá ten test.docs. Pokud by vám náhodou nefungoval příkaz clear, tak ještě je možnost dát CTRL L a to funguje stejným způsobem, takže teoreticky na Macu, pokud by vám nefungoval, tak by to mohl být, myslím, že tam máte Ctrl L nebo Command L, něco v tomhletom smyslu. Takže zkuste když tak pohledat, kdyby nefungovalo, tak zkuste mrknout na Google, určitě se tam nějaká alternativa najde. No a teď se pojďme podívat, že když jsme v tom terminálu a takhle si tady něco vylistujeme, tak když chceme vytvořit ve dané složce nějaký soubor, to znamená uvnitř té složky, tak jakým způsobem to uděláme? Uděláme to tak, že pokud je to soubor, tak napíšete slovo touch. Slovo touch je potom následované názvem toho souboru, to znamená třeba můj test.docs. A když si to vylistujeme, tak vidíme, že máme můj test a test. A když to otevřu, tak vidíte, že se můj test vytvořil. Jo, takže i pomocí příkazu můžete vytvářet různé soubory. Nezapomeňte, že to vždycky musí mít nějakou odpovídající koncovku, aby to vědělo, jaký soubor to vlastně je. Takže když dáme touch, třeba zápisky.txt a zase ls, tak vidíme, že už máme tři soubory. Když se podíváme, tak je tady ještě obyčejný texťák zápisky.txt. Zase dáme CTRL L nebo clear. Takže tohle je tvorba souborů a potom ještě máme tvorbu složek. A to je mkdir neboli make directory. Directory je složka, takže vytvořit složku. Takže tady dáte název složky. Takže já si jako vytvořím složku s názvem název složky. A když se podívám, tak skutečně vidím, že ten název složky se mi tady vytvořil. No, takže zase se podíváme. ls, jo, popřípadě ls pomlčka l, no, a vidíme to takhle vylistované. Všimněte si, že ta složka má jinou barvičku, aby bylo jasně daný najevo, že je to složka. Takže zase dáme si clear. Pojďme si vytvořit ještě třeba jednu. Třeba test 1. Můžete si ještě takhle napsat třeba test 1, test 2. A zase když dáme ls. Zase vy už vidíte, že ten krátký zápis není tak přehledný, takže když dáme zase long, tak vidíte, že jsme najednou pomocí tohoto příkazu vytvořili jak test 1, tak i test 2. To znamená, můžete vytvářet i více složek najednou. Dobrý, takže tohleto je tvorba složek, tvorba souborů. No a ještě si musíme ukázat na následujícím videu, jakým způsobem je můžeme smazat.